Pokud už si svůj rozpočet vedete, nebo teprve přemýšlíte nad tím, že začnete, sledujte tohle video, protože přesně v něm budu sdílet kompletní strategii a konkrétní 3 kroky, které vám pomohou tvořit osobní nebo rodinný rozpočet jednoduše a efektivně. Krásný den! Mé jméno je Jarka a vítám vás na svém YouTube kanále, na tom nejlepším místě pro všechny, kteří se rozhodli posunout své finanční znalosti díky vzdělávání se a vedení rozpočtu na další úroveň. Pokud je to pro vás zajímavé, a já věřím, že ano, dejte tomuto videu like a klikněte na tlačítko přihlásit odběr a já vám můžu slíbit, že vám budu i do budoucna doručovat jen a jen to nejlepší. Hned na začátku vám chci připomenout, že vedení rozpočtu pomáhá lépe porozumět, kam tečou peníze, a jak mohou být optimalizovány výdaje. Také vám umožňuje získat lepší kontrolu nad vašimi financemi, snížit nepotřebné výdaje a zlepšit finanční stabilitu. Také vám vedení rodinného rozpočtu může pomoci při dosahování finančních cílů nebo při hledání problémů s penězi. Rozhodně stojí za to, abyste se s finančním rozpočtem naučili pracovat. Začneme hned prvním krokem. Stanovte si jasný cíl rozpočtu. Ještě před samotnou tvorbou rozpočtu je extrémně důležité si ujasnit, jaký bude cíl vedení rozpočtu. Proč je pro vás důležité, abyste si finanční rozpočet vedli? S jasným plánem se vám bude rozpočet snáze dodržovat a můžete těchto cílů dosáhnout rychleji. Doporučuji vám stanovit cíle rozpočtu s konkrétní částkou a datem jejich splnění. Je to stejné jako třeba s dietou. Pokud nemáte předem stanovené, kolik kilo chcete zhubnout a dokdy, tak je velmi pravděpodobné, že s dietou dlouho nevydržíte. Uvedu vám pár příkladů finančních cílů. Vytvořit si finanční rezervu ve výši 150 000 korun a do konkrétního data. Předčasně splatit všechny dluhy ve výši 200 000 korun do a datum. Nebo třeba menší, ale důležité cíle, jako třeba každý měsíc odložit 1000 korun na spoření. Každý z těchto cílů má konkrétní částku a termín. Při stanovení cíle rozpočtu vám může pomoci, když se podíváte na to, jak pracujete s vašimi penězi dnes, zhodnotíte, kde máte rezervy a díky tomu pro vás bude snazší zjistit, kam se vlastně chcete dostat. Proto jsem pro vás připravila e-book zdarma, který vás provede celým procesem kontroly vašich financí tak, abyste mohli zhodnotit, jak na tom aktuálně jste a díky tomu jednoduše a rychle stanovíte svůj cíl rozpočtu. Navíc vás naučí zacházet s penězi tak, abyste našli peníze, o kterých ani nevíte, že je máte. Stáhnout si ho můžete zdarma v popisku tohoto videa. Druhý krok. Vyberte si metodu rozpočtu. Jakmile máte jasno, jakým směrem váš rozpočet povedete, tak je na řadě výběr vhodné metody pro sestavení rozpočtu. Vysvětlím vám 3 nejznámější metody a vy si vyberte tu, která je pro vás ideální, případně je mezi sebou zkombinujte. Jedná se o metody obálková, nulový rozpočet nebo metoda stanovení průměru výdajů. Obálková metoda má tradici už od našich babiček a prababiček. Sama jsem se touto metodou v 18 učila hospodařit s penězi, když jsem se odstěhovala od rodičů. Spočívá v tom, že vyčleníte několik obálek předem určených na konkrétní výdaje a každý měsíc do nich vkládáte peníze. Z obálek pak následně v průběhu měsíce čerpáte. Díky systému obálkové metody se vám nestane, že utratíte omylem peníze, které potřebujete na jiné výdaje. Tato metoda tak dobře poslouží méně disciplinovaným lidem nebo těm, kteří preferují hotovost. Pokud platíte převážně kartou nebo bankovním převodem, nebojte. V dnešní době nemusíte využívat reálné papírové obálky a ukládat do nich hotovost. Tuto metodu můžete využít prostřednictvím internetového bankovnictví v rámci spořícího účtu. Většina bank umožňuje rozdělení peněz do virtuálních obálek. Vím, že na spořícím účtu u České spořitelny můžete vytvořit 9 obálek, u Airbank 10 a spořící obálky si můžete také založit na spořícím účtu u Monety. Obálkovou metodu můžete využívat třeba pouze jenom ke spoření. Pojďme na další metodu, kterou je nulový rozpočet. Jak je už z názvu zřejmé, tak každý měsíc budete končit s nulou na účtu, což pro některé z nás není problém, že? Ne, teď vážně. Cílem této metody je dopředu si stanovit účel pro každou vaši korunu. Do různých kategorií si rozdělíte částky, které chcete v dané kategorii utratit, a to včetně spoření. Na konci měsíce byste neměli mít žádný přebytek, ale ani byste neměli utratit více, než je váš příjem. Částky v kategoriích si můžete průběžně upravovat a přizpůsobovat aktuálním potřebám. Co tím myslím? Může se stát, že v jednom měsíci utratíte více, než kolik jste plánovali, třeba za jídlo. Na další měsíc je tedy potřeba v kategorii na jídlo částku navýšit a z jiné zase ubrat. Tato metoda je časově
časově náročnější. Musíte dlouho dopředu plánovat roční platby a jejich evidenci. Také je obtížné započítávání nečekaných výdajů, jako třeba oprava auta nebo nákup nového spotřebiče do domácnosti. Já jsem se naučila tyto nečekané výdaje platit ze spořícího účtu. Tento výběr si poznačím jako příjem a pak mi vše krásně sedí. Poslední metoda je sestavení průměru výdajů a spočívá v tom, že si procentuálně rozložíte výdaje, a to do tří kategorií: nezbytné, spoření a zábava. Uvádí se různé rozložení, jako třeba zlaté pravidlo 70-20-10 nebo 50-20-30. Hned vám je vysvětlím. 70% příjmů jde na pokrytí nezbytných výdajů, mezi které patří nájem, hypotéka, energie, jídlo, vybavení, pohonné hmoty, pojistky, léky nebo třeba drogerie. Jednoduše, vše, co není zábava a spoření. 20% příjmů se ukládá na spoření. Sem patří krátkodobé spoření jako tvorba rezervy na spořícím účtu, dlouhodobé spoření, investování a příprava na důchod. Částku doporučuji rozdělit tak, aby polovina odcházela do krátkodobých úspor a druhá do dlouhodobých. No a 10% příjmů můžete utratit v klidu za zábavu nebo za cokoliv dalšího. Začít s poměrovým rozdělením výdajů bude jednoduché pro mladé lidi, kteří teprve začínají s financemi pracovat. Proto teď vyzývám rodiče, aby pomohli svým dětem s první výplatou. Naopak pro některé lidi bude ze začátku až nemožné s touto metodou pracovat, stejně jako kdysi pro mě. Třetím krokem je zvolit vhodný nástroj pro sledování rozpočtu. Každému z nás bude vyhovovat jiný nástroj, jak sledovat své příjmy a výdaje. Někomu vyhovuje klasika, jako je papír a tuška, jiný milují excelovské tabulky a další budou spokojeni s aplikací v telefonu. Vyzkoušejte a najděte ten, který bude vyhovovat vám nejvíce. Každý z těchto nástrojů je jiný a má rozdílné výhody. Pojďme se na ně podívat více do detailu. Papír a tuška pro sledování rozpočtu bohatě stačí. Požadovaných výsledků tím určitě dosáhnete. Sama jsem takhle vedla svůj rozpočet a později také rodiny. A to celých 7 let. Z vlastní zkušenosti ale vím, že tento nástroj je časově náročnější. A s odstupem času bych vám doporučila následující. S papírem a tuškou určitě začněte. A to první měsíc až 3. Díky přepisování, častému škrtání nebo zvýrazňování najdete systém, který vám bude vyhovovat a více si tak ujasníte data, které jsou pro vás důležité zaznamenávat a sledovat. Poté přejděte na tabulky v Excelu, které nabízí přehledné uspořádání vašich záznamů. Navíc si můžete usnadnit práci s rozpočtem díky matematickým funkcím, které vám třeba automaticky vypočítají, kolik ještě zbývá naspořit pro vybudování dostatečné rezervy, anebo kolik procent z celkových příjmů jste utratili za jídlo. U tabulky v Excelu určitě také oceníte možnosti kategorizace a filtrování, které vám pomohou při vyhodnocování toho, jak si s financemi vedete v dlouhodobějším časovém horizontu. Kategorie a různé výsledky si můžete barevně označit a pro lepší přehlednost si můžete také tabulky plné čísel převést do grafu. Možností v Excelu je asi bambilion. Posledním nástrojem jsou mobilní aplikace, které se zaměřují na tvorbu a správu finančního rozpočtu. V České republice patří k nejoblíbenějším dvě aplikace: Valet a Spendy. Spendy? No. Tak dobře. Obě aplikace jsou v základní verzi zdarma. Umožní vám zaznamenávat si manuálně vaše transakce a rozstřídit je do kategorií vedení rozpočtu nebo exportovat data. Některé pokročilé funkce jsou dostupné pouze v placené verzi, které vám třeba umožní propojení s vaší bankou a díky tomu se vám automaticky budou zapisovat transakce z vašeho běžného účtu. Ještě mám pro vás jeden malý bonusový tip. Pokud provádíte většinu plateb kartou nebo bankovním převodem, může vám při sledování příjmu a výdajů velice dobře posloužit vaše internetové bankovnictví. Většina bank umožňuje nastavit filtrování plateb automaticky do různých kategorií. Stačí si na to vymezit trochu času a vše si nastavit. Pokud se chystáte s tvorbou finančního rozpočtu teprve začít, připravila jsem pro vás zdarma příručku, která vás provede celým procesem kontroly vašich financí, tak, abyste mohli zhodnotit, jak na tom aktuálně jste, a díky tomu jednoduše a rychle stanovit svůj cíl rozpočtu. Navíc vás naučí zacházet s penězi tak, abyste našli peníze, o kterých ani nevíte, že je máte. Stáhnout si ji můžete zdarma v popisku pod tímto videem. Máte hotovo? Věřím, že vám tohle video pomohlo si ujasnit, která metoda vedení rozpočtu pro vás bude nejpříjemnější. A také, že jste si zvolili nástroj, který vám bude nejlépe vyhovovat. Pokud jste se dodívali až sem, dejte mi do komentářů například slovo peníze. Protože pokud jste tady, vím, že to myslíte se svými financemi opravdu vážně. A já vás chci maximálně podpořit. Děkuji za to,
že jste zde se mnou a uvidíme se společně zase u dalšího videa. Opravdu se máte na co těšit. Mějte se zatraceně krásně.